Dnes v číselné loterii Euromiliony za přítomnosti notáře losujeme tato čísla. První osudí. Dvanáct. Dvacet pět. Devatenáct. Šestnáct. Třicet. Třicet dva. A číslo 31. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z pěti. A je to číslo 2. V Eurošanci losujeme následujících pět čísel. Osm, nula, nula, osm a osm. Všem výhercům gratulujeme.